Čau lidi, dneska budeme natáčet. Plně jsem se nechala. Počkej, nemám telefon. Jo, čau lidi, víte tu další dneska budeme natáčet Pikolu s mojí ségou Naomi a s bratrancem Gabrielem Šestákem. Dobrý den. Tak, tomu videu by se měl líbeno, že tam je Veverka a už šla pryč. Takže tomu videu by se měl líbit, dejte tomu tak 5000 lajků, 6 hodin, odběr na značku a napište komentář, kdy budeme hrát a kde jsme, v jakém městě, jak se vlastně jmenuje, tak a my můžeme jít na to. Jdeme na to? Ano. Tak jo, takže já počítám a vy se jdete schovávat. Tak jo, no. Tak jo, jdeme na to. Takže jdeme sem. Takže jdeme na to. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Hele, takže jsme tady někde tady v mistrech. Vlastně, najděte si to sami. Nevím, jaká by mohlo být. Fakt nějaká tam by mohlo jít. Někde tady nejsou. Lidi, jdeme na to, jdeme rychle. Kam by mohlo jít? Tak nevím, kde jsou. A vy mě měl stát tamhle Gabriel Šesták, vylez! Jen mi vylez, fialovej. Pěkně jsme tě viděli. Hele, tamhle je můj ségra Naomi, vylez! Vylez. Vylez. Tak a tečka, koho se našel první, tam bude pikat, takže to je Gabriel Šesták. Tak teď já budu pikat a jdeme si s ním. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže lidi jdeme dneska najít. Ale jo, už vím, kde. Tam je Naomi, tam běhá. Tu si najdu hned. Já chci najít Pavla. První, koho vidím, je Naomi! Teď jdeme po kopci, což já mám úplně bolavý nohy. A tady je Pavel! A já ona to říká. Naříkala. Čeli, půjď. Tak, koho jsi pro ně našel? Naomi, takže pikáš. Ale tak budu. No, jí to spadne, mora. Tak, nevíme, no. Takže lidi, dneska ukončíme asi video. Ne. Protože mi je moc těžko. Dneska budeme ukončovat asi video. Tak lidi, ukončíme video, závěr video. Gabrieli a Naomi, kolik mají lidi dát lajku?
Hele lidi, dejte lajku aspoň. Vrtej to. Jakože, dalo by se říct. Jakože taky dobrý video. Dalo by se říct aspoň tak 1000 lajků. To by ještě Tak šlo. jo, tak to by šlo lidi a jestli to dáte do 24 hodin, natočíme další video a to bude Horse Challenge, tady budu s Gabrielem a čus lidi u dalšího videa, čus. Ještě vám tady ukážu do fanoušky. Čus lidi. Au.